Natáhl trošku zátěště. A ani to by nemuselo. Tohle už by byl více jak metrovka. To bylo něco, když prostě to je napíče. Máš to i zevnitř nějak chláknutý, nebo? No, tím letoxitem. To je dobrý lak. To je letoxit. To je nalaminování. Jo, počkej, to vlastně to, co ty mě říkal, jo. Vole, co je? Manevrovatelnost, tak svině. A vidíš to, co jsem ti říkal, co to bude dělat? Těžký na zadek, ne? Já tam dělat to má, ne? Ale vzpomínám si, co jsem ti říkal, co bude dělat. Že má to má lodi, kterou budu to myslím, to je pravděpodobně, takže vlastně je dal. Je to tam, je to mokrý, ne? A jo, 20. Je to mokrý, jo? Tak, to je to nejvíc pokud, děkuji. Pas na motor. To říkají zarovna tři. Nebo bych zkusil najít nějaké, víš, co tam je dobrý, že by to zůstalo vyset, že to nepole, že by to neplavalo jinam dál, jo? No jasně, ne. Ty máš čas prostě najít dlouhé klace, tak tady klacku a klacku. No, je pravda, že jo, teď asi nějak zvuče jsem vzdal. Říční remorky, jo. Víš, já plavu a hodně začít do pár. A nebo zkusit vystavit do třeba. Je to možné, ne? Prosím jeho smrt, že může jezdit rovna čtvrtku. No, to je hrozný. Ani než prostě. A povíte, proč ty jste laminoval takový? To je dvoriče. Tlač ho bokem jako kdo řek, si to půjde. Ale tak se musím zvířit. Jdi si vytvořit. Telesta. No, tak to je super. Nejlepší kutel, tyhle prostě dělal tak špídla, tyhle to má trefný. No, co to je? Jo, jo, tam je. Ty tam šutr, zažadní kostku. Tím proudem tak nějak mě dál. Teď toho plus, teď. Teď to má vyšetřit. Teď. A super, děkuji. Zachrana. Jo, zachrana.